Čaute a vítejte v našej ďalšej epizóde Clash Royale. Minule som to hral na tablete a fakt to bolo dlho, co som nenatačil Clash Royale a teď to hrajem na mobile. Konečne máme princa na koni, takže rozjedeme si súboj. Španielama. Dáme si 3 kola, 1, 2 vs 2 a potom končím, jo? Tak, ešte 56 minút počkáme iba to. Musíme chvíľu vydržať. To dáme, to je ľahké vyhrať Clash Royale. Dúfam, teprve som prvá arena, pretože ja Clash Royale moc nehrávam. Tak, musím to opušiť. Poďme pomôcť. Ne, on sa tam nedotkne. Pozri sa. No, tak to musím dobrý. No, dobrý. No, tu to dám sem. On je taký plánik. No, sa to tu plánče, dobrý, aby to prvý. Ты так пошла? Ты так пошла? Ой, я не принца. Так, смотри, на тут остаем мисло. To prde, on sa tam nechytne. No, toto som nečakal. Yes, vyhrali sme to. Oši. No maj zníte do ryti, ale stejnak sme to vyhrali. Ďakujem.
Zatím nic moc. On to nechcem. Tak jdeme další kolo. O, ten nemá nic. Dobrý. Krásný to už. To je vrýky, to tady já ten mám. Je tam hodíme koníčka. No, nezní se to ruky. Tak jo. Počkám. A je ryka. Kam kroci? Dobrý, dobrý. Matrix je slabý. Do prdele. Co prodáš? Trt. Pepen za bugy. Mušketírka. Šipy. Arrow. Šipy. Bublina. No počkej. Já si za tím bublinu nedám. Já si pošetrím. Slovakia. Tam jsi šedet batko. Co to bylo? Jo, ona se chvíli čeká. Zazečíňan, co to bylo určitě nalajkované. Dobrý. Nechci za tak málo. Není pek? Ne, ne, ne.
Так, покажите. Я смотрю, что нет никуда не пойду. Не-э, внимам, не! Players. Jungle je arena 9. Ten nemá skoro nic. Takže jednu prohru máme. Oh yeah, vyhráli jsme. Čiky šik. Čiky šik. Čiky šik, čik šik. Yeah. Jo, pojďme další kolo s ním. Kam asi prohrajeme. Dobré, to si dám sem. Si trošku poreším. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Brám to. Brám to. No. Tak, jestli jsem pár lidí rýdám, víš? Já už nemám šťávu nabitou. Tam je potom ještě, že můžete šťávu se nabitou, no. Toto je těžké, toto je těžké. Poprvé. Zabij jich. To vydržím asi. To trošku posypujeme. Tak nájemně chytí. Tu máš. Tak málo do vítězství, ale ne. To je to. Toto byla na poslední obr. Dám to nějak. Proč to tam ničí, debile? Pojď stealth. Jej, vyhráli jsme. Já vím, že trojku jsem nadal. Takže pokud se vám tento další díl z Fortnite, teda z Clash Royale, líbil, dejte like, odberi, čaute a uvidíme se v další epizodě.